Takže čau lidi, tady Petrino a já vás vítám u mýho dalšího videa a ještě než to začnu, tak bych se chtěl omluvit, že jsem dlouho nevydal video, ale nebyl jsem doma, takže jsem nemohl. No, dneska si zahrajeme simulátor zombíku, jestli se to dá tak říct, jo. A vlastně jde o to, že tady dáme jakoby tu raketu, dáme si, že odletíme pryč a tady máme takovou... Mě to hřeje úplně doť. Tak to jsem neřekl. Tady dáme jedničku a teď můžeme chytat. A teď jde o to, že jakoby chytneme zombíka. Nějaký, já nevím, třeba tohohle z toho. A jakmile se přiblížíme někam, tak on začne utíkat. Tak jsem ho chytil. Takže teď se musím vrátit zpátky do světa. Mýho. Musím ho odtáhnout až sem. A abych ho položil, tak musím zmáčknout tohle. Já ho vlastně položím a ona mi tady potom bude běhat a z toho se bude jakoby vytvářet něco, no. Takovýhle ty věcičky a ty potom takhle budu dávat lidem. Tady tomu Alexovi to dám třeba, tak. Zase. 2. No. Tak. No, zase Alex. 2. Tak to je docela frajer, jako s těma vousama. William, hezky. Car skeleton, ukáž. Jo, aha, jo, to mi vylepšíme jenom takhle to auto, aha. To mi mohlo dojít. No nic, no. Tak zase jdeme chytat zombuše. Pojď sem. Hezky. Zase to sem hodíme. Pic. A takhle nazbírám pár zombíků. No, až to budu mít tak... O! Tady je nějaký modrej. Tu počkej, tak to chci. Ne. Prosím. Yes, mám ho. Tak počkej. Ukaž ho. To bude nějaká modrá šťáva, ne z něj. To bude nějaký šmoula. A má stylový brejle, jako. Ukaž. A tady běhat. No, s tím se mi tady vyrábí lektory. No tak já jdu zatím chytat zombíky a až budu trošku dál, tak se vám ozvu. Takže jsem zpátky, no. Pár minut uběhlo a... to fronta. A už jsem tady nazbíral všechny, co jsem mohl. Ty zelený jste viděli, pak jste viděli i modrýho. A pak jsem tam objevil i nějaký bílý, tady to je teda žlutý, nevím proč, no, nevadí. A tady už si pak říkají i jaký chtějí, jo. Já to tady rozdám a zajímalo by mě, jestli za jiný barvy bude víc peněz. Tady to je nejzácnější, tak schválně. Jo. Je to tak. Zatím ještě nikdo nechce modrýho šmoulu. A poslední je žlutá. A ty odejdi, už nic nemám. Takže, co tak tady můžeme udělat? Nějaký prodavač, boxy, upgrader. Já bych si mám koupit tohle ten, jakoby to by mělo jakoby takyčky, já to zkusím schválně. Tak tady chytí nějakýho zombuše. Tady je. Tak. Tak jdeme zpátky. Hodíme ho sem. Pic. No pojď. Budeš vždycky běhat. A dělat mi lektvar. A on mi asi nestačí, co? Já ještě potřebuji... nestačí, no. Potřebuji modrýho nebo žlutýho. Já tady toho, tak pojď. No pojď. Ne, jestli ho vyžere. Yes, je můj. Haha. Debilku. Tak beru to.
Prdnu ho sem. Bum. No jo. A jako fakt má stylový brejle. Mají rohy černý. Hezky. Tak. Jak jdem prodávat? Tak dělej, ne? Čekám, co chcete. Jo. Jsi mi dal špatnej. No, tak co chceš, jo? Zelený, jo, tak pojď. Modrej. OK. Zelený. Modrej. A už máme zatím všechny, jo. Tak, já si myslím, že to teda jdeme koupit. A co se stane? To vážně, já jsem čekal a šetřil jenom na tohle. Ach jo. Ano, jsem smutný. Tak jdeme teda ještě chytit jednoho a vyzkoušíme, co to udělá. Tady tato blbost. Ježiši, ne, já chci nějaké unikátního. Jestli tady to, ne tady, no, beru to. Hop. No jo, hochu, pojď. Pím. Prd. Já myslím, že když je to jako sealer, takže to bude jako prodávat, nebo jako něco takového. Co z něj úplně teče. A? Jo, ono to dělá samo. To je dobrý. Těch potřeboval něco, co bude to. Něco, co bude to. Chodit pro ty zombíky. Že já můžu si udělat jakože i army. Hustý. A tady můžu upgradeovat tak to hnedka upgradeu. Shop. To tady je sam drahý. Nechci co nějaký blbosti asi. Tak, co pak máme tady? 100. Jo, tak to si strčte někam. Protože na to nemám. Ale chci vyzkoušet tu zbraň, jako jestli to nedělá něco jako hustýho. Nebo jestli je to úplně stejný, nevím. Zkusíme. Schválně. Yes, můžu vzít 2 zombíky najednou, tak to je dobrý. Jo, vezmu 2. Travelnu se sem. A může hodit najednou, budou tam běžet 2, nebo? Jo, budou. A tady to je nějaký větší. Pustý. Tady ještě něco tam, co si můžeme... Tohle ještě můžeme upgradenout auto, jo. Tak já si počkám, až se na to 1, 2, 3, 4. Mně to nevyjde o 1. No tak. Tak jdeme ještě chytat, no. Já jdu tady toho modrázka. No pojď, hochu. Bum. Ještě ty. Nesnaž se někam utíct, protože nemá šanci. Tak. Travelnu se k sobě zpátky. Prdnu je sem. Tak. Ne? Jo, dobrý. Když se tady hezky potí, šmoulové, běhají tady. Tak. A já ještě potřebuji, aby tady ten dron obsloužil tu borku, aby jsme to mohli upgradenout. Už to vypadá dobře.
Hustý. 1, 2, 3, ještě tam máme, jo, hezky. No, já si myslím, že pro dnešní video to stačilo. A pokud budete chtít, tak to budu moc klidně někdy dokončit. A to je vše. Čau.